Vítám vás u dalšího dílu dotazníku věnovaného konfliktům. Dnešním hlavním tématem je právo a etika v konfliktech. První otázka. Proč se objevuje rozlišení norem, tedy požadavků na chování nebo vlastnosti na člověka a s tím spojené právní a etické oblasti? Takže především děkuji za pozvání. Tohle téma je čím dál aktuálnější, protože počet konfliktů narůstá a chování jednotlivých aktérů v konfliktech se zdá být čím dál kontroverznější. K tomu, abychom pochopili konflikty, jejich možný vývoj, abychom byli schopni prognozovat je, nebo abychom byli schopni konflikty nějakým způsobem regulovat, tak musíme pochopit rámec konfliktu. Co mám na mysli? Lidé vstupují do konfliktu dnes a denně a mnozí si uvědomují, že jejich řešení anebo neřešení může vést k zásadnějším problémům. Jinými slovy, že je potřeba konflikty nějakým způsobem regulovat. A zkušenost lidí z konfliktu vede k tomu, že hledají nějaká pravidla, která by vedla k tomu, že ten konflikt se buď nebude eskalovat, anebo v podstatě se bude eskalovat tak, ale aby neohrozil jejich život. S tím, že vznikají tedy určité normy. Normy to jsou nějaká pravidla. Ta pravidla vlastně hovoří o tom, co může být cílem konfliktu, jaké prostředky je ještě možné v konfliktu použít a jak jednat v konfliktu. S tím, že normy v podstatě mají historický a společenský rámec. To znamená, normy se historicky vyvíjejí, což je otázka i toho, že konflikty mohou vznikat na starých základech, mohou se objevit změny ve společnosti, takže se objeví nové konflikty, tomu se ty normy musí logicky přizpůsobovat. S tím, že zároveň normy mají i společenský charakter, to znamená, je to vždycky otázka nějaké společnosti nebo nějaké skupiny, která ty normy vymyslí, uznává, realizuje. Je pochopitelně otázka, do jaké míry vlastně to, že jedna skupina se přidrží určitých norem, znamená, že i druhé skupiny budou zastávat stejné normy. To je zásadní problém. S tím, že z hlediska historického vývoje vlastně normy mají buď etický nebo právní charakter. Právní charakter normy získávají vlastně ze vznikem státu. Přičemž tam je pak odlišný způsob regulace, respektive sankce za nedodržení norem. To znamená, co se týká etických norem, tak v případě etických norem vlastně tím regulátorem je společnost. To znamená, pokud někdo porušuje nějaké zásady dobrého chování, řekněme, tak společnost na to může poukazovat, můžou si na ně ukazovat a můžou se mu začít vyhýbat. Může dojít k ostrakizaci. S tím, že určitá skupina, řekněme, norem, respektive konflikty a jejich regulace prostřednictvím norem, vlastně ty konflikty se ukázaly jako zásadně problematické. Jinými slovy, vzniklo tam riziko vlastně destrukce společnosti jako takový. No a pak vlastně společenský tlak na chování se ukázal jako nedostačující. No a vlastně konflikty, které ve společnosti vznikaly, Thomas Hobbes to nazval slovy válka všech proti všem, člověk člověku velkém, vedly k tomu, že bylo nutné vytvořit stát. No a stát vlastně z těch etických norem udělal právní normy. S tím, že pokud někdo porušuje právní normy, tak je tam sankce ze strany státu. Už to není otázka to, že na vás někdo ukazuje, že vás někdo vylučuje, že se s váma nebaví, ale otázka sankcí typu finančních sankcí, trestů, včetně řekněme trestu smrti za určité situace. Jinými slovy, ten tlak na jedince, který porušuje normy, tímhle narůstá. S tím, že ideálně by bylo v zásadě, aby v jádru právních norem byly etické normy. Ale ne vždycky to tak funguje nebo může fungovat. Když se podíváte například na Chamurapiho zákoník, tak v Chamurapiho zákoníku jsou nejvyšší tresty za krádeže. To je to třeba, co je v Saudské Arábii, když něco ukradne, tak vám useknou ruku. Dneska to amputují tedy údajně, jo? Přičemž tohle bylo vlastně zakotvené do práva už v době, kdy vzniká stát a kdy vznikají tedy nějaké zákony. Proč tomu tak bylo? Ta logika si myslím je celkem jednoduchá.
v rodové společnosti ukrást něco u znepřátelého kmene, to bylo právě hrdinství. To znamená, to byla otázka rodových vztahů. V rodu se nekradlo, že jo? Ale u cizích se krást mohlo. A když vzniká společnost založená ne na pokrevním příbuzenství, ale vzniká nějaká obec, tak jak to říká třeba, jak je to třeba v Koránu řečeno, tak pak už ukrást někoho u sousedního rodu znamená porušit vlastně, ohrozit princip vlastnictví jako takového. Už to není hrdinství, jo? A proto tam musely být tvrdý sankce. Přičemž vlastně to pokud jdete do konfliktu a porušíte určitý normy tedy, tak v závislosti na stupně porušení těch norem jsou i tresty. Když se podíváte třeba na desetero přikázání, tak tam jsou tresty odstupňované. Od ukamenování až po peněžní tresty, řekněme. Takže to je otázka, proč se objevují normy, to je otázka regulování tedy konfliktu a proč je rozdíl mezi etickými a právními normami a proč se tenhle rozdíl objevuje tedy. No z toho plyne ještě otázka, která to doplňuje nebo rozšiřuje, jestli jsou právní a etické normy stejné na celém světě nebo odlišné v jednotlivých civilizacích a skupinách. Ty normy, vzhledem k tomu, že jednotlivé civilizace žily v odlišných podmínkách, a nebo u moci byly odlišné sociální skupiny. Máte monarchii, máte despocie, máte demokracie, máte aristokracie. Je logicky, že ty normy se mohou v některých případech odlišovat tedy, jo? Jádro je vždycky stejný, udržet systém. Ale jakým způsobem se budete snažit udržet ten systém, to je otázka konkrétní situace, konkrétní civilizace nebo konkrétní společnosti organizované v rámci státu. S tím, že vlastně ty správné normy, který odpovídají daným podmínkám, tak vlastně jsou zakotveny pak v nějaké doktríně, doktríně asi to je optimální termín, to znám, může být součástí náboženství. To je to, co jsem tady zmiňoval, desatero přikázání. Když se podíváte třeba na islám, desatero přikázání otázka křesťanství, se podíváte na islám, kteří mnozí u nás chápou jako náboženství války, tak v Koránu máte v podobě máte analogii v podstatě desatera přikázání. Protože to byla otázka regulování vztahu. Asi nejhorší, co je, nebo na čem se shodnou křesťani a muslimové, je, že největší hřích je rouhání se Bohu tedy, jo. Tam žádný kompromis není. No pak ty tresty mohou být odstupňovány tedy. Podle toho, co je aktuální pro tu nebo jinou civilizaci. S tím, že v moderní společnosti část těch norm, které byly zakotveny v náboženství, tak se rámcově dodržuje, protože ty normy se dostaly do krve těch lidí, protože regulovaly optimálně mezilidské vztahy. No a část těch norm vlastně se stává součástí ideologií dneska. To znamená, jiné normy z hlediska pojetí konfliktu a řešení konfliktu předkládá konzervatismus, liberalismus, socialismus nebo fašismus. Jestli můžu do toho malinko vskočit doplňující otázkou, tak jestli ty právní a etické normy jsou definovány jako, řekněme, vždycky tím momentálním establishmentem, který drží moc a je schopen silou donutit tu společnost, aby normy a ty normativy prostě akceptovala a řídila se jimi, a nebo jestli šlo o reakci na přirozenou potřebu společnosti takové normy v podstatě mít a řídit se jimi. V podstatě lze říci, že tam platí oboje. To znamená, v těch právních normách částečně jsou zakotveny etické normy mezilidských vztahů, nebo etické normy, které regulují mezilidské vztahy, protože i vládnoucí skupina, tam vznikají konflikty, to znamená, tam musí platit nějaké univerzální pravidla. No a částečně v těch normách, a je to otázka spíše těch právních norem, ale může to být otázka etických norem, vlastně je to, co odpovídá zájmu pouze té vládnoucí skupiny. Když se podíváte například na otrokářskou společnost, tak právní normy platily, byly, řekněme, v úvozovkách univerzální v tom smyslu, že měly platnost pro celou společnost, ale uplatňovaly se diferencovaně. Jedny právní normy platily pro vládnoucí skupinu, to znamená pro otrokáře, a jiné normy platily pro otroky. Přičemž postavení těch otroků,
otázka Řecka, otázka Sparty, otázka Říma, byly do určitý míry regulovány. Jinými slovy, nebyla to otázka, nebo byla snaha vlastně, aby to nebyla otázka jen vztahu pána otroka, protože společnost potřebovala otroky, aby vlastně ten, kdo vlastnil ty otroky, s nimi nemohl zacházet libovolně tedy, jo. Když se podíváte na feudalismus, tak jedny právní normy platily pro feudály a jiné normy platily pro podaný tedy. A když se podíváte na Spojené státy v 19. století, až do války severu proti jihu, tak jste tam měli otroky taky, jo. A v podstatě existuje literatura, která hovoří o postavení otroků v té době ve Spojených státech. Jinými slovy, jedny normy platily pro bílý a jiné normy platily pro ty černý, kteří byli v pozici otroku. Takže to vždy bylo diferencované. S tím, že vlastně až s kapitalismem vzniká ta představa univerzálnosti norem. S tím, že ta univerzálnost měla být založena na byla založena nebo vycházela z koncepce tzv. Přirozených práv. To znamená, proti libovůli šlechty anebo panovníka, vznikající buržoazie, vlastně začala hovořit o tom, že všichni máme stejný práva, jinými slovy, ten panovník by se neměl vymykat za rámec právního řádu. S tím, že přirozené práva jsou taková práva, se kterými se lidi rodí. Jinými slovy, někdo je nemůže uzurpovat. Ale v čem je tam problém? Když se podíváte na autory raného kapitalismu, to znamená, ať už je to Grocius, ať je to Hobbes, ať je Locke, ať je to Rousseau později, tak všichni operují přirozenými právy, ale zároveň všichni konstatují, že tam není shoda na tom, co to ty přirozené práva jsou vlastně. Jo? Rámcová shoda tam asi je, jo? Ale v těch detailech jsou tam odlišnosti tedy. Jo? Mimo jiný to byl i důvod, myslím, že už jsem si to o tom jednou zmiňoval, že vlastně následující generace teoretiků vlastně těch ideologických směrů, zná Hobbes je představitelem konzervatismu, Locke liberalismu, Rousseau socialismu, už z koncepce přirozených práv nevycházejí. Protože to je příliš amorfní téma, jo? K tomu, aby Hobbes nebo Locke vysvětlili, co jsou to přirozené práva, tak to musí odvozovat od Boha. Jinými slovy, Bůh nám dal nějaké normy, no a pak se odvolávají na svaté knihy. Ale pokud je někdo nevěřící, no tak proč by ty normy měl dodržovat, jo? Mimo jiné existovalo, myslím, že to o tom hovoří i Locke, existoval výrok někdy od toho 17. století, kdo nemá Boha, nemá morálku. Protože ty normy jsou zakoteny v ty svaté knize a když tu svatou knihu neuznáváte, tak nebudete dodržovat nějaké normy, jo? Oni si neuvědomovali, že ty normy, to je otázka mezilidských vztahů a snah vyhýbat se konfliktům. A že to je v nějaké autoritativní knize, tak to je otázka pouze toho přikrytí, toho reálného problému a sankce, ne od společnosti, od toho Boha, když to budete porušovat tedy. A ta univerzálnost vlastně vyplývala z toho, že buržoazie potřebovala rovnost všech jedinců, s tím, že se vycházelo z toho, když já poruším tu normu vůči tobě, tak ty můžeš porušit vůči mně, jinými slovy je potřeba zajistit, aby ta rovnost byla všeobecná, tedy aby někdo nemohl zneužívat svého postavení tedy. S tím, že se to nikdy netýkalo, nebo nemuselo týkat těch, kteří nebyli těmi občany, to znamená neměli ty politické práva. Takhle vznikal kapitalismus prakticky. No, kapitalismus je sám o sobě veliký téma, nicméně couvnu v té vaší odpovědi kousek a připomenu to, co jste víceméně naznačil, že náboženství si osobuje nárok na jistý univerzalismus a to se může týkat i práv jako takových. Christianizace pokřesťanštění evropských národů si myslím, že toho je víceméně důkazem, i když tam se třeba vycházelo hodně potom z římského práva v různých obdobách a tak dále. Islámská civilizace, čínská civilizace, všichni mají, řekněme, představu a pocit, že jejich pojetí morálky, etiky je nejlepší a že by měli být následováni ostatními a svoje kulty by měli zavrhnout. Jak se na to můžete dívat v kontextu toho tématu? To je realita. To je problém toho, že různá civilizace, jak jsem se zmínil, žili v odlišných podmínkách a vypracovávali jiný způsoby regulování konfliktu. Je tam pochopitelně nějaký průnik. Jo? To je to, co jsem tady zmiňoval. Mnozí
kteří neznají islám, většina lidí nečetla někdy Korán, prostě vycházejí z toho, my křesťani jsme ty dobrý, náš Bůh to je láska a ten Bůh muslimů, Allah, to je válka, jo, to je džihad. Ale pokud si přečtete Korán, tak v Koránu je v podstatě taky desetero přikázání. V modifikované podobě, možná těch pravidel je tam ještě o něco více, což je otázka specifiky vlastně situace arabských národů, znamená otázka pouště, obchodování, znamená otázka těch specifických podmínek. A to, co máme všichni společné, nebo mohli bychom mít všichni společné, je, že bychom mohli chtít přežít. Jinými slovy, pokud nějaká civilizace přežila stovky let, znamená, že tam byly určitý zásady, které umožnily ten systém stabilizovat. Jinými slovy, na těch zásadách se asi můžeme shodnout tedy, jo? A pouze pak jde o to, nesnažit se žít na úkor někoho jiného. A snažit se tedy deeskovat konflikty a hledat společné řešení a najít tam nějaký společný zájem. Ta cesta existuje. Bohužel ne pro všechny tedy, anebo ne všichni si to uvědomují. Kdo podle vás stanovuje normy a nebrzdí stanovením norem společenský pokrok? Dá se z té otázky dovodit, že normalizace je vývojová brzda? Tak normy to je zevšeobecněná zkušenost určité skupiny lidí, jak postupovat, abyste zastabilizovali systém. To znamená, ty normy to je vlastně otázka jednak, dalo by se říct, pohybu zdola, kdy lidi ve snaze vyhnout se konfliktu nebo eskalací konfliktům se chovají určitým způsobem a pak to někdo zkrátka se píše tedy, jo? A může to dát, jak se říká, na papír a pak to šířit a prezentovat to jako všeobecně závazné, protože to je pro všechny užitečné. S tím, že jak jsem se tady zmínil, v podstatě ty etické normy, to je otázka regulování mezilidských vztahů, to vzniká do určitý míry možná živelně. A pak ty právní normy to formulují právníci tedy, jo? Někdo tomu dá tu formu zkrátka. A otázka, jestli normy brzdí nebo nebrzdí vývoj, pokrok. Já jsem se zmínil o tom, že normy mají historický rozměr, to znamená vyvíjejí se v čase a reagují na konkrétní problémy. Myslím, že realita je taková, že když vyřešíte jeden problém, vznikají jiný problémy, další problémy. A teď je otázka, jestli ty problémy jsou regulovatelné v rámci těch norm nebo ne. Pokud jsou, tak jako není problém v tom na tom trvat. Ale pokud to jsou nové problémy, a nebo ty problémy nebyly nové problémy, anebo došlo k modifikaci těch starých problémů, tak třeba ta norma už nebude fungovat a pak pokud na ní někdo trvá, no tak brzdí vývoj tedy, jo. Když se na to podíváte z hlediska jaksi rozvoje politických systémů nebo volebního práva, tak za určité situace 19. století politické práva měli pouze majetní, ti, kteří platili daně, což se logicky nelíbilo těm, kteří neplatili daně, protože neměli ty příjmy. Ale rozhodovali o nich ti majetní, teď je otázka, jestli v zájmu těch majetných nebo v jejich vlastním zájmu. A začali usilovat o změnu řádu. To znamená, začali usilovat o prosazení všeobecného volebního práva. To znamená, ta norma regulovala do určité míry systém pozitivně, protože do té doby feudálové rozhodovali zcela autonomně, takže ty volby vlastně umožnili zkvalitnit tu regulaci těch společenských vztahů, ale pak se to ukázalo jako nedostačující. Šlo se dál tedy, jo? No a jestli normalizace byla, jak jste to formuloval? Brzdou. Brzdou anebo pokrokem. V podstatě normalizace umožnila zastabilizovat socialistický systém, ale neřešila problém. Jinými slovy, pak se ukázalo, že to je brzda tedy, jo? Což je problém každé normalizace, jo? I té současné? No, v zásadě, pokud někdo brání šíření informací ve společnosti a tu informaci prezentuje jako jedinou možnou, tak si podřezává větev, na který sedí, protože nemusí vnímat a nevnímá ty problémy, které tady jsou. Problém je v tom nakonec, že na to doplatí nejen on sám, ale i ty, který se tomu buď podřídili, alebo byli nuceni se tomu podřídit.
není problém v tom, že normy následují teprve skutečnost a že ji nepředcházejí? Tak nemůžete vypracovat normu jako zobecnění zkušenosti, když tu zkušenost nemáte. S tím, že je možné, jak si prognozovat, kam půjde vývoj a nastavit normy. O ústavách se obecně říká, že nebo okolo ústav bývají spory, jestli ústavy vlastně ze všeobecnění ty zkušenosti, která tady je, anebo je tam nějaký výhled do budoucnosti. Když se podíváte na dějiny třeba francouzských ústav, tak tam je to vidět zřetelně, jo? Těsně po francouzské revoluci, že tam byl jaksi výhled do budoucnosti, co by mělo platit, jo? Je to jakási výzva pro to, kam bychom měli směřovat. Ale v zásadě ústavy regulují, tradičně regulují to, co tady je tedy, jo? To je to zobecněná zkušenost. Ale zase z pohledu určité sociální skupiny, to je potřeba vnímat. Tak z toho, jak odpovídáte, na mne to působí dojmem, že to je spíš teda brzda, byť se to jeví jako pozitivní brzda. No bez těch norm byste nebyli schopni tu společnost stabilizovat. Stabilita, relativní stabilita je vždycky žádoucí. Protože pokud byste neměli normy, ať už etický normy, kdybyste neměli, nebudu hovořit o právních normách, kdybyste neměli etický normy, tak společnost se stává skutečně, jak to říká Hobbes, člověk člověk velkém, jo? Každý by usiloval o to mít co nejvíc všechno pro sebe, no a máte permanentní konflikt ve společnosti. Proto vzniká podle Hobbese stát, má to logiku. No dobře, ale my žijeme tu naší současnou reálnou situaci tím způsobem, že normativně jsme vyzýváni vlastně i sami sebou k tomu, abychom dodržovali nějaká pravidla, a přitom sledujeme, jak je řadou lidí i lidmi, kteří jsou, řekněme, označitelní jako součást establishmentu mocenského nebo ekonomického, ty normy buď porušují, anebo je vloženě smí porušovat a navrhují, aby byly porušovány s tím, že to zakazují ostatním, že to smí dělat jenom oni. A vycházím z toho, co se prostě děje aktuálně poslední zhruba rok až dva roky. Možná, když přiberu covid, období covidu, tak bych mohl couvnout až na období zhruba 4 let. Takže na mne to působí mnohem šíleněji než třeba normalizace za éry socialismu posledních 20 let před rokem 89, že mě to přijde absolutně autodestruktivní. Co může být potom cílem? Tohle přece není stabilizace. Tak pokud někdo se chová tímhle způsobem, tak věří tomu, že když to přežené na této etapě, tak vlastně mu to umožní získat čas pro věcní řešení problému a pak to může zase jaksi vrátit do toho reálu, to znamená přestat to omezovat. Jo? Ale je tam i druhý problém, bo jaksi lze na to pohlednout i prismatem jaksi toho, že v každé společnosti je nějaká elita, která ty normy nastavuje pro většinu lidí, ale sama, protože to je elita, mají suverenitu, protože oni vytvářejí ty normy, tak pro sebe vlastně požadují nějaké výjimky. Ale to je pak otázka, když bychom hovořili v dnešní společnosti vlastně jednotlivých ideologií a toho, jak oni chápou ty normy. Normy jsou k tomu, aby se dala ovládat společnost potom v tom případě. No, aby se dala ovládat společnost, aby byla společnost jakž tak stabilní. Teď je otázka, jestli to je stejná situace, jako když máte víno do poloviny ve sklenici a teď přemýšlíte, jestli je z poloviny prázdná nebo z poloviny plná, jo? Je tam zkrátka ta polovina. Tam je oboje, jo? No dobře, ale daň té stabilitě není příliš vysoká potom? To je otázka toho, kde ta číše přeteče, zase, když použijete tenhle příklad, jo? Prostě do určité míry to můžete použít, ale v určitý moment to přestane být funkční a jde k té změně. Tam je problém, to je otázka revolučního a evolučního vývoje. Pokud ten, kdo určuje ty normy, není schopen včas korigovat ty normy, tak ten přetlak ve společnosti prostě bude narůstat a může to smést nejen tu elitu, která ty normy držela, ale destruovat celou společnost. Pokud si to včas uvědomí, tak postupně vlastně ty normy mohou měnit tedy, jo? Myslím, že jsme se o tom bavili už kdysi, když se podíváte na dějiny Evropy, mám na mysli buržoázní revoluce,
tak na severu Evropy nikdy revoluce nebyly, tak jak to známe, ať už z Holandska, nebo z Anglie, z Francie, z Německa, z Ruska. Protože ty elity v podstatě byly donuceny evolučně ty normy přizpůsobovat. Byť pod tlakem dílčích konfliktů, jo? Ale přizpůsobila. To znamená, tam nedošlo k tomu razantní, k ty razantní změně, která je vždycky riskantní. Ale to je na elitách, aby si to uvědomili. Bohužel tedy. Jo? A nemám pocit, že by si to dneska uvědomovali. S tím, že oni věří tomu, že to nepřepískli, když použiju tenhle termín, a že ten čas využijí k tomu, aby se ten systém opět zastabilizoval a vrátil se k těm standardním demokratickým praktikám tedy. Jo? No, z toho, jak to popisujete, to na mě působí dojmem spíš odklonu elit od zbytku společnosti, protože elity vědí víc, jsou chytřejší, jsou lepší, mají ideu, zatímco společnost je má následovat. Že jo? To je tak všechno. Tak kdyby běžný, takhle, to je problém, to jsem taky zmiňoval, běžného vědomí, zdravého selského rozumu, kdyby ta pravda ležela na povrchu a ten zdravý selský rozum je vždycky vyhmá, tak nevzniká historicky věda. A kdyby vlastně ti řadoví občané byli schopni seberegulace, tak by nevznikla elita. Teď je otázka skutečně v tom, jestli ta elita slouží lidu, anebo se odtrhla od lidu, anebo jestli slouží, když ne lidu, tak aspoň stabilitě společnosti. Jo? A nebo jen tomu, aby se udržela ona u moci. To je s otazníkem vždycky. No a vy ty nastavené normy za současné situace vnímáte jak teda? Tady je otázka toho, co pod těma normama chápete právně a jak je etické, vykládáte. Právně a etické normy. Jasný. Ale ty význam těch podstatu těch norm, jak se ty normy objevují a jaký mají význam, to je otázka ideologická. V podstatě vy se mě ptáte, protože mě považujete za vědce, abych to vysvětlil tedy jednoznačně, ale ve vědě, v politické vědě, už jsem o tom taky hovořil několikrát, existují školy a stoupenci těch škol na to se dívají odlišně. Jo? To znamená, kdybych zmínil jen tři základní školy, normativně ontologickou, empiricko-analytickou, kriticko-dialektickou, tak každá z těch škol ty normy chápe jinak. To znamená, normativně ontologická škola vychází z toho, že normy jsou zakotveny někde v bytí, ontologie učení o bytí, jsou věčný. A ta věčnost je vlastně, a cílem toho subjektu by mělo být poznat ty normy. Jo? A ty normy jsou zpravidla zakotveny v tvrzení nějaké autority. Jo? Může to být dokonce svatá kniha. S tím, že tenhle způsob uvažování, to znamená, vycházet z toho, že ty normy jsou skutečně někde zakotveny, jsou věčný, nemusí být typicky jen pro konzervativce, ale pro stoupence, pro dogmatiky, pro lidi, kteří slepě věří v jakoukoliv ideologii. Jo? Žádná změna je nejlepší změna. S tím, že i stoupenci této školy vycházejí z toho nebo připouštějí, že normy je možné měnit, jinými slovy, že jsme špatně pochopili, ale zpravidla tu pak je jiný člověk už, který to dělá. Protože typicky pro stoupence tohoto způsobu uvažování nebo konzervativce nebo této školy je, že oni skutečně věří v to, že to pochopili nejlépe, jo? A že nic alternativního není. To prozření bývá dost nepříjemný. S tím, že v rámci konzervatismu a normativně ontologické školy víceméně platí, že vzhledem k tomu, že konzervatismus vychází z organického pojetí společnosti, to znamená, ve společnosti je stratifikovaná, máte elitu, máte tu masu, elita to jsou ty vzdělaní, kteří jsou jaksi v pozici těch vůdců té společnosti, protože ta základní masa není schopna se organizovat, tak pak tam vzniká riziko dvojích přístupů tedy, jo. To, co platí pro tu elitu, nemusí platit pro tu masu tedy, jo. Že ta masa si neuvědomuje řadu věcí a proto ta regulace vůči ním může být nebo musí být jiná tedy. Jo? S tím, že tohle můžete přenést z vnitřní politiky na mezinárodní politiku. To znamená, máte vyvolený národy, které jsou nositeli těch správných hodnot, pak ty ostatní to nechápou, co je to demokracie, jak si používat demokracii, no a pak platí zase dvojí pravda. Jo? To, co my můžeme my jako demokrati, nemůžou oni, protože my hájíme ty přirozené práva, naše pojetí, oni to nehájejí. Dobře, rozumím. Takže to můžeme obejít. Rozumím. Z toho ale plyne otázka,
týkající se škol politického myšlení, které mají vést k souladu a oni vedou k nesouladu spíš, protože tak i to popisujete. Proč tomu tak je? Vždyť cílem by měla být pozitivní nějaký pozitivní výstup, který by to celý shrnul pod sebe a lidé by se s tím stotožnili, společnosti by se s tím stotožnili, elity by se s tím stotožnili a byl by to takzvaně normativně správný svět? Takhle, zase už jsme o tom kdysi mluvili, myslím, že to bylo moje první vystoupení u vás. Hovořili jsme o ideologiích. Když se objeví termín ideologie, tak se pod tím chápe věda o ideích, která nahradí náboženství, protože náboženství vedly k válkám. Katolici, protestanti, pravoslavní, islám. Jinými slovy vznikla představa, že když vznikne nějaká věda o ideích, o těch správných ideích, tak se všichni na tom shodnou a systém se zastabilizuje, protože všichni z toho budou vycházet. Pak se ukázalo, že v rámci světa ideí existují odlišné názory, to znamená někdo je konzervativec, někdo je liberál, někdo socialista, někdo fašista, zase neschoda. No a pak se věřilo, že vlastně ideologie budou nahrazeny vědou. S tím, že bude jedna věda, která řekne, ano, tohle jsou ty správné normy. Akorát, že ty ideologie se promítly i do vědy, to znamená jedna z těch škol je ta normativní ontologická škola, další škola je empiricko-analytická škola, ta je typická pro liberály. A liberálové vycházejí z čeho? Liberálové na rozdíl od konzervativců vycházejí z principu jedince, který má své zájmy a má právo ty zájmy realizovat, pokud nepoškozuje jiný jedince. To znamená, normy by měly být univerzální, měly by platit pro všechny, měly by být užitečný. Jinými slovy, je tam do toho systému se zahrnuje dynamika tedy, jo? Když to konzervativci tvrdí, že to, co historicky vzniklo, by mělo tak zůstat, jo? Pokud jsme to správně pochopili tedy, jo? Tam je tam možnost přehodnocování. Ale liberálo vychází z toho, že ty normy jsou proměnlivé. Já můžu dělat, co chci, pokud nepoškozuji jiný. S tím, že i liberálové připouštějí, že některé z těch norem nemusí být univerzální. Dneska dokonce je tendence, dovolím si tvrdit, že menšina začíná diktovat ty většině, co je to ta správná norma, jak by se měli chovat. Přitom podle mého ta zásada měla být opačná. To znamená, ta většina by měla být tolerantní vůči té menšině a ne, že ta většina se bude ty menšině přizpůsobovat. Jo? S tím, že pro liberály je dneska typicky, že pokud nějaký případ, nějaká norma nebo možná případ nezapadá do toho schématu, který oni vytvářejí, tak to považují za výjimku, která vzniká v důsledku toho, že něco ještě není správně nastavené, řekněme, a nebo pokud to ohrožuje vlastně jejich představu o realitě, o liberální realitě, a vy na to upozorníte, tak jste politicky nekorektní. Jinými slovy, o některých tématech se prostě přestává mluvit. Jo? S tím, že když vzniká historický liberalismus, to jsem taky několikrát zmiňoval, Voltaire prohlásil, že nesouhlasím s váma, dám krk za to, abyste to mohli říct nahlas. Jo? Zkuste dneska říct některé věci nahlas. A tak to je ohýbání reality, která je jakoby proklamativně jasná, čitelná, rozumná, správná, pozitivní. A to její, řekněme, popírání spočívá v tom, co jste řekl. No, jasně, samozřejmě. Ale tak to je pokrytectví, no, taky mimo jiné. To je něco mezi snahou regulovat systém a pokrytectvím. Jo? Tam je otázka, do jaké míry si to uvědomujete, do jaké míry si to neuvědomujete. Protože tam je stále ta možnost, že pokud někdo říká něco jiného než vy, tak se třeba mýlí, jo? A může ovlivnit řadu dalších lidí a ty budou taky pomílení a může to destruovat systém, jo? Ale co, když se mýlíte vy? A to se nepřipouští. To je podstata samozřejmě ideologických sporů, které tak pak odcházejí do jaksi emotivní roviny a racionalita se ztrácí v dáli. No, to tak je. Tam ještě možná za zmínku stojí zmínit komunistický nebo socialistický pojetí norem. Tak marxismus vychází z toho, že ty normy vznikají historicky tedy, že jsou proměnlivé. Jinými slovy, každý systém se vytváří vlastní normy, s tím, že z hlediska, a myslím, že to Lenin dokonce jednou prohlásil, morální je to, co slouží vítězství komunismu. Což může vést vlastně k bagatelizaci těch, řekněme, základů lidské civilizace, že některé normy by měly platit tedy. Jo? To je to, na co pak reagoval
na co reagoval Gorbačov, když začal hovořit o všelidských hodnotách. Akorát, že zapomněl, že ty všelidské hodnoty mají konzervativní nebo liberální pozadí zase. Jo? Takže zbláta do louže prakticky. Proto ten systém skolaboval tedy. Jo? Napřed na základě toho, že tam byl nihilismus ve vztahu k normám, můžeme dělat cokoliv, pokud nám to slouží, komu to slouží. Že jo? No a pak to přehnal na druhou stranu, že vycházel z toho, že Západ dodržuje nějaké všelidské normy. Jo? Že to nejsou konzervativní, liberální nebo jiné normy tedy. Jo? Existují nějaké jiné normy než západní? To znamená liberální, konzervativní? Tak islámská civilizace je regulovaná Koránem. Čínská tam platí konfuciánské zásady. Jo? Jinými slovy, indická civilizace, to je otázka, řekněme, hinduismu tedy. Jo? Že kastovního systému. No, víceméně, ale není to součástí jaksi ty politické reality, ale v té kultuře to zřejmě přežívá. Nakonec v Číně je komunistický režim a odvolává se na Konfucia taky, jo. Protože vlastně ty normy jsou zakotené v těch vztazích, mezilidských vztazích, tradici tedy, jo. A když se od toho distancujete, no tak akorát vyvoláte problém. Vzniká vakuum tedy, jo. Takže je lepší na to nějakým způsobem navazovat a tam se jim to daří zatím tedy, jo. Zatím. Různorodost vnímáme jako pluralitu, ale zkušenost s ní sděluje, že při velkém množství různých pohledů je obtížné se domluvit. Nebo se pletu a možné to je? No, v zásadě je možné se domluvit, ale potřeba vyjít z toho, co vede k té různorodosti. A tady z mýho pohledu existují minimálně 4 jaksi důvody, proč je problém se domluvit. První důvod jsou kulturní rozdíly. To je to, co jsme zmínili, je rozdíl mezi západní civilizací, čínskou civilizací, indickou. A v rámci Evropy je rozdíl mezi katolickýma státama, protestantskýma státama, pravoslavnýma státama. Pokaždý ten systém je nastaven trochu jinak tedy, jo? S tím, že nepochybuji o tom, že tam styčné body jsou, je otázka pouze najít. Takže první problém je kulturní hledisko. Pokud někdo vychází z představy, my jsme ti správní a ty ostatní jsou ti špatní, tak není možné se dohodnout na ničem tedy. Jo? Ale pokud se připustí, že pokud ta civilizace existuje stovky let, znamená, že tam jsou nějaké systematvorné prvky, které vedou ke stabilitě, že je možné na něco navázat, no tak ta dohoda možná je. Druhý hledisko, který může být problematický, je historický hledisko. Co mám na mysli? Tady dvě roviny problému. Staré křivdy se mohou promítnout i do dnešních vztahů a znemožňovat normální komunikaci tedy, jo? Otázka křížových výprav. Křesťani versus muslimové. Pokud někdo zasahuje v arabské zemi a bere to jako pokračování křížové výpravy, tak je logicky, že nehledá dohodu tedy, jo? A tyhle případy byly v době irácké války. Tenkrát to americkému prezidentovi dvakrát ujelo tedy, jo? Že to je pokračování křížové výpravy. Mám pocit, že i ruský prezident Putin, když Evropa zasahovala v Africe, něco zmínilo o křížových výpravách tedy, jo? S tím, že kdybych nešel do mezinárodní vztahu, do mezinárodních problémů, otázka české kotliny, tak jak hodnotit husitský hnutí a Žižku? My jsme bytostně husity, Češi jsou tedy husiti, že jo? A protistáli křižáci a Němci, cizáci tedy, jo? S tím, že mám dojem, že jsem někde četl, nejsem odborníkem na husitský hnutí, to nebyla otázka Češi-Němci, ale prostě protestanti zná lidi s jinými názory, a nebyla tam ten národní princip, tam vůbec nefungoval tedy, jo? Ale pak se to začalo vnímat tedy, jo? A navíc Žižka byl sice válečník, stál v čele husitského vojska, ale byl to předtím i Lapka tedy, jo? Byl to zloděj prakticky, jo? A o tom my moc nehovoříme. S tím, že pro katolickou církev je Žižka více tím Lapkou a pro Češi je tím hrdinou, který prostě porážel ty křižáky tedy, jo? S tím, že Češi mají do určité míry nevraživost díky tomu vůči katolicismu, který stalo za Zikmundem a za těma křižákama tedy, jo? To se s náma táhne tedy, jo?
Kromě toho historického pohledu, co na ty staré křivdy se přenášejí na dnešek a vedou k tomu, že někomu nedůvěřujeme, nebo někomu více důvěřujeme, kdybych se vrátil ještě k Rusku, tak polsko-ruský vztahy, tak Rusko vedlo války od 9. století, vlastně vzniká Kijevská Rus prakticky. Jo? S tím, že nejdéle vedlo Rusko války s Polskem, to je 1000 let od toho 9. století. To znamená, je logicky, že tohle ty vztahy poznamenává tedy. Jo? Navíc Polsko po určitou dobu, to znamená někdy do 17. století, vlastně kontrolovalo západní oblasti bývalý Kijevský Rusy. Zná část Ukrajiny, část Běloruska. Jinými slovy je otázka, komu to patří tedy? Patří to Rusku, když to byla Kijevská Rus, nebo to patří Polsku, která to de facto tenkrát obsadila? Jinými slovy, ty staré křivdy se přenášejí do současnosti. No a pak je tam ještě jeden problém, když hovořím o historickém hledisku, to první bylo tedy kulturní, otázka historického hlediska. Vývoj civilizace je nerovnoměrný. To znamená západ, vyspělý západ, to je otázka demokracie, otázka tržní ekonomiky, otázka kapitalismu, ale jsou státy, které mentálně žijí vlastně v evropském středověku. To znamená, v evropském středověku byla dominance náboženství. V moderním západě tomu tak není tedy, jo, v západní civilizaci. S tím, že náboženství tady má nepochybně určitý vliv, to je otázka těch hodnot, že jo, ale není to jaksi zastřešující hodnotový systém. Kdežto v islámských zemích vlastně náboženství je stále zastřešující systém. Jinými slovy, to je otázka v podstatě evropského středověku. My, pokud si to vybavuju, tak když Taliban rozstřílel v Afghánistánu sochy Buddhy, tak my jsme ho na to odsuzovali oprávněně. Když islámský stát rozstřílel Palmyru v Sýrii, my jsme ho odsuzovali. A my jsme se tak ve středověku chovali taky. Pokud je mi známo, tak v Anglii v některých kostelech jsou sochy, které mají urážené hlavy, protože protestanti prostě nebrali sochy jako znak daného náboženství tedy. Jo? No a teď je otázka, když je odsoudíme a nepochopíme souvislosti, jestli jsme schopni vlastně ten problém nějakým způsobem perspektivně řešit. Jo? Tím nechci říct, že bych to neodsoudil, jo? Ale je potřeba hledat příčiny. Tou příčinou je, proč se tam prosazují radikálové. A co my jsme udělali pro to, aby se neprosadili. A nebo to někomu vyhovuje, aby se prosadili. A tohle jsou pouze vedlejší produkty toho, že se tedy prosadili. Protože realizují nějaké naše zájmy, prostě aniž o tom my hovoříme. Takže to je historické hledisko. Třetí hledisko, který vlastně stěžuje komunikaci a vlastně dohodu, nazval bych to situačním hlediskem. Co mám na mysli? Žádný konflikt nevzniká z ničeho. To znamená, ty konflikty, to je otázka řetězců, dílčích problémů nebo dílčích konfliktů, které vedou, řekněme, k tomu velkému konfliktu. To je otázka i toho historického hlediska nakonec, jo? Akorát, že to vlastně nahlížím z jiné strany. Jinými slovy, to situační hledisko je otázka bodu nula, kdy ten konflikt vlastně vznikl a když ten konflikt vznikl, je to zpravidla otázka, proč došlo k tomu násilí, jo? Co je příčinou té eskalace toho konfliktu. Když se podíváte na problém, řekněme, sudetských Němců v Československu, tak pro sudetské Němce vlastně je rok 45 vyhnáním, pro nás je to odsun. S tím, že my, když hovoříme o odsunu, tak konstatujeme, ano, sudečtí Němci rozbili demokraticky Československo, podpořili Henleinovou stranu, která byla proněmecká, a pak vlastně přijali říšské občanství, jinými slovy, přestali být dobrovolně českými občany, nebo československými občany. A proto jsme je odsunuli tedy, jo? Pro ně je to vyhnání, protože přišli o svoji vlast. S tím, že pro ně je tím nultým bodem, od kterého to počítají 9. květen 45, kdy Německo prohrálo, ale pro nás je to rok 38 nebo 39. S tím, že oni mohou jít ještě dál a mohou konstatovat, ano, ale my jsme přece nechtěli být součástí nějakého Československa. V 18. roce v těch pohraničních oblastech vznikaly sudetské republiky, které byly ty území byly obsazeny českým vojskem a byly ty území připojeny k Československu tedy. Jo?
Jinými slovy, oni konstatují, my jsme nechtěli být součástí Československa a říkáme ano, ale tyhle území byly historicky součástí Českého království. No oni mohou konstatovat, ale my tam žijeme od 13. století. A Češi tam nikdy nežili. S tím, že pak je otázka, platí princip neměnnosti hranic nebo právo národu na sebeurčení? Co je botnula tedy, jo? No, mocenské rozhodnutí přece. Mocenské rozhodnutí. Zjednodušil bych to, kdo má více tanku nebo pušek, tak má pravdu, jo? Podobně můžete pohlížet třeba na druhou světovou válku. Začala druhá světová válka skutečně 1. září, respektive podpisem smlouvy Ribbentrop-Molotov, Stalin, Hitler, a pak 1. září napadení Polsko a rozdělení Polska mezi Německo a Sovětský svaz. A nebo tomu předcházelo Anschluss Rakouska, Mnichovská dohoda, to, že Francie, Británie podepsala 31. září 1938 pak to nenapadení s nacistickým Německem. Francie to podepsala v prosinci téhož roku a Poláci to podepsali už v roce 1934. Co botnula tedy, jo? Každý za botnula považuje to, co je pro něj užitečný. To je otázka propagandy v podstatě, jo? A pak manipulace z veřejnosti. Na otázka Ukrajiny, to je něco podobného, je bodem nula únor, kdy Rusko napadlo Ukrajinu, anebo Majdan, který k tomu vedl tedy, jo? A formování vlastně rusofobských nálad na Ukrajině a vlastně nedodržování demokratických práv vlastně těch rusky mluvících na ukrajinském území. Což Rusko vlastně jaksi zdůrazňuje tedy, jo? Jestli to zveličuje nebo ne, to je jiný problém tedy. A nebo vznik Ukrajiny, anebo vznik Sovětského svazu, že jo? No Ukrajina nemá historické hranice, na rozdíl od Československa tedy, jo? Že vlastně moderní Ukrajinu nebo dnešní Ukrajinu, to je produkt vlastně bolševického Sovětského svazu. Kdy Lenin vlastně připojil tu východní průmyslové oblasti k centru Ukrajiny, to znamená ta otázka Kyjeva a okolí tedy, a pak Stalin v roce 1939 připojil západní Ukrajinu. Takže když Putin hovoří o dekomunizaci, tak vlastně to může znamenat, že zbaví hranic, které vznikly v době Sovětského svazu tedy. Jo? No to znamená, že posunuli Polsko na západ na úkor Německa, Berlín se ocitl na polské hranici takřka a naopak přišli Poláci kompletně od celý východ. Že jo? Tak. No. Přičemž oni jim to na základě výsledku první světové války nemělo patřit, že Kirzonova linie byla určena podle národnostního principu z oblasti, kde žili Ukrajinci a Bělorusové, vlastně měla patřit Rusku, s tím, že vlastně po té, co sovětský Rusko prohrálo válku s Polskem v 19. roce, tak Poláci tyhle území obsadili. Jsou to východní kresty, jak to Poláci nazývají, s tím, že dneska Poláci vlastně hovoří o tom, že by jim to tedy mělo patřit. Jo? Tak je otázka, jestli k tomu dojde nebo ne. No. To historie v tomhle směru roztomilá, protože my jsme taky měli mít kolonii Togo a měli jsme mít hranice až k Jadranu a až u Jadranu teda. To jako jasně, no, tak představy a iluze jsou krásná věc a je otázka, kdo vyhraje válku. No, tak kdo vyhraje válku, to bude křít. No a kdo má víc těch tanků. No. No a pak to poslední hledisko, to znamená, to je to situační hledisko, co je bude nula, jo, ze kterého se to počítá. No a to poslední hledisko je informační hledisko. To znamená, když mám posoudit nějaký konflikt, tak je otázka, jaký mám informace, nebo jaký informace měli ty aktéři, když do toho konfliktu šli. Jo? Ono se říká, nedarmo po válce každý generál tedy. Jinými slovy, když já nemám ty informace, které mají oni, a nebo když mám stejné informace, ale oni vlastně to nahlížejí historicky, to znamená, je tam nějaký historický konflikt, jsou tam emoce, tak to vnímají jinak, jo? A tohle je důležité si vždycky uvědomit. Navíc řada informací, které vedou ke konfliktu nebo ke eskalaci konfliktu, je v utajovaném režimu. Protože kdybyste to řekli nahlas, tak přijdete o ten zdroj, který tam někde máte, jo? No tak to je podstata fungování mediokracie, že se servíruje obyvatelstvu vždycky určitá nějaká informace jako jediná možná skutečnost, jediný možný výklad té skutečnosti, že je to samozřejmě pravdivý výklad skutečnosti a ta druhá strana nebo třetí, čtvrtá samozřejmě lžou, klamou, dezinformují, neříkají pravdu, jsou to zločinci, vrazi a násilníci a to je v dějinách nekonečný příběh, no to je pořád stejný, si myslím.
Možná ještě jednu poznámku, když jsem zmínil to Polsko v roce 1934, že podepsalo smlouvu s nacistickým Německem o neutočení. To bylo vyvolané v podstatě britskou politikou, která, nebo politikou Západu a zejména Británie, která odmítla garantovat východní hranice Německa. Jo? Garantovali si západní hranici, ale východní hranici nechali otevřenou. Takže Poláci se domnívali, že když podepíšou dohodu s Hitlerem, takže tu hranici, západní polskou hranici si zajistí tedy, jo? To taky má logiku, jo? Existují nějaká specifika aplikace na politické konflikty, které v některých případech přerostou v konflikty ozbrojené? No, zase jsme o tom již hovořili v předcházejících pořadech. Specifikou politických konfliktů je to, že se týkají klíčových potřeb, zájmů, hodnot určitých subjektů, bez kterých ti se domnívají, že se nemohou obejít. Jinými slovy, to je otázka buď a nebo. Jinými slovy, tady problém právní a etické regulace je ještě, ten problém je ještě složitější než při standardních nepolitických konfliktech tedy. Jo? S tím, že k tomu, aby byla shoda na řešení politických konfliktů, když pominu to, že musíte mít nekonečné množství zdrojů, což nemáte nikdy, jo? Pak by muselo být shoda na schématu, jak k tomu přistupovat. To znamená, to je to, co jsem se zmiňoval, to je otázka přirozeného pozitivního práva. V rámci vnitrostátních politických konfliktů existuje tedy pozitivní právo, existuje právní systém, existuje mocenský centrum, který je schopno prosadit to jediné správné řešení tedy. Nebo jediné správné řešení pro ten daný moment tedy, pro tu danou situaci. S tím, že v mezinárodních konfliktech vlastně existuje mezinárodní právo opět, ale tady chybí ten garant jeho prosazení. Respektive mocenská struktura, která by byla schopna to prosadit. Existuje sice OSN, existuje Rada bezpečnosti, ale tam vlastně to rozhodování je podmíněné vlastně hlasováním právě v Radě bezpečnosti tedy, jo. S tím, že vlastně tenhle problém, na to narazili Američani při invazi do Iráku anebo při válce na Balkánu, kdy vlastně šli do toho, aniž by tahle akce měla potvrzení Rady bezpečnosti, s tím, že oni se obhajovali přirozeným právem. Proč? No, protože režim Miloševičův režim a režim Saddama Husajna byly interpretovány jako nedemokratické režimy, které ovšem budou mít podporu dalších nedemokratických režimů, jako je Rusko nebo je Čína. Jinými slovy, nelze prosadit demokracii proti těmhle státům a proto je možný obejít mezinárodní právo a i tam samostatně. S tím, že to je otázka pak toho, že se vnímáte jako nadřazený nad ostatníma, což je realita tedy, jo. I když připustím, že je shoda pak na právu, jak vnitrostátním nebo mezinárodním, tak pak může být problém vlastně najít shodu při řešení konfliktu, při deskalaci konfliktu na definování toho konfliktu anebo fázi vývoje toho konfliktu. To znamená, když odlišně definujete konflikt, podstatu konfliktu, tak je logicky, že budete nabízet nebo budete akceptovat jiná řešení. Takže když se vrátím zase k Ukrajině, je válka na Ukrajině výsledkem ruského imperialismu anebo státního převratu na Ukrajině a vlastně porušení demokratických práv určité části ukrajinského obyvatelstva. Od toho se odvíjí pak ta řešení, respektive pak ta řešení mají určitou logiku. Bohužel tedy mají logiku, jo? S tím, že kromě správné identifikace problému, a ta identifikace je výrazně podmíněna ideologicky, jo? Konzervativci na to koukají jinak než liberálové, socialisti, než kvůli fašisti tedy, jo? Ten druhý problém je, jak jsem se zmínil, otázka fáze konfliktu. To znamená, že pokud někdo sáhne po násilí, tak by to mělo být to poslední možné řešení po vyčerpání všech jiných alternativ. S tím, že může být pak odlišný názor na to, jestli byly skutečně vyčerpány všechny možné alternativy, aby se šáhlo po tom násilí. Vemte si válku, druhou válku v Iráku, kdy Britové a Američani tvrdili, že vlastně Saddam pokračuje v jeho zbraní hromadního ničení a jediná možnost, jak ho zastavit, je tedy invaze. No a další státy, včetně některých států západní Evropy, tvrdili, že vlastně nebyly vyčerpány všechny možnosti vyjednávání. Myslím, že nakonec se tam nic nenašlo tedy, jo, ze zbraní hromadního ničení. Teď je otázka, jestli ti aktéři věděli, že tam nic není, anebo se domnívali, že tam něco je.
Věděli, že tam nic není. CIA je jasně informovala o tom, že veškeré zprávy pocházejí ze zdroje, který je neověřitelný. Dobře, ale i neověřitelný zdroj neznamená, že nemůže být pravdivý. Jo? Pak je to otázka vašeho zájmu, že čemu chcete věřit tedy. Jo? Při rozhodnutí útoku na stát s cílem jeho vlastně destruování, tak si myslím, že by měly být na stole jasné argumenty, které nejsou vyvratitelné. No dobře, a pak z hlediska přirozeného práva Saddam je diktátor. A když odstraníte zlýho diktátora pod jakoukoliv záminkou, tak vlastně prosazujete ty správné hodnoty, prosazujete demokracii, jo? No, tak to je právo vítěze té války, ale pokud vím, tak Američané tu válku nevyhráli. Pokud vím, tak tam... Dobře, ale v té době se domnívali, že to bude procházka rajskou zahradou, stejně jako Rusové na Ukrajině v prvních měsících války. To je problém všech konfliktů, násilných konfliktů, že nikdy nevíte jednoznačně, jaký bude průběh, jo? No ale Americe nehrozil Mezinárodní soud pro válečné zločiny za napadení Iráku a Afghánistánu, zatímco nyní se velmi živě diskutuje, že by mohl vzniknout takový tribunál vůči Rusku a jeho zločinům, které páchá Rusko na Ukrajině. Tak jako pokud si pamatuju, tak Jugoslávie v jednu dobu, respektive Srbsko, o to usilovalo, akorát, že to neprošlo. Jo? A tady je otázka, jaký bude vývoj, to je stejná situace. Jo? Tady je to otevřený, tam se to uzavřelo jako možnost. Takže to je otázka tedy charakteristiky té fáze toho konfliktu. S tím, že problém politických konfliktů je, pokud použiju tedy násilí, že v určité fázi může být nevyhnutelný použít násilí pro řešení konfliktu, s tím, že pak je otázka, jestli to násilí, který použijete, je přiměřený, jestli je tedy skutečně už nutný, nevyhnutelný, a pak jestli je přiměřený tedy, jo? S tím, že násilí, válka, to je zlo, jednoznačně, jo? Ale už v 17. století, mám pocit, že to byl Holbach a Spinoza, vlastně hovořili o jakýchsi pravidlech, které lidi akceptují z hlediska vztahu dobra a zla. Oni konstatovali, ano, lidé upřednostňují dobro před zlem. A zlo mohou upřednostnit tehdy, jestliže se chtějí vyhnout ještě většímu zlu, to znamená menší zlo jako způsob řešení, válka jako menší zlo než vyeskování konfliktu do větší války, anebo mohou použít menší zlo nebo zlo v zájmu nastolení velkého dobra. Takže teď použij to násilí, válku a pak už to bude dobrý. Odstraním ty nehodný a pak už vlastně bude jen to dobro. Jo? A takhle se bohužel uvažuje. Jo? S tím, že problém politických konfliktů je, že vlastně teď to není otázka jen násilného řešení, ale obecně řešení politických konfliktů, že nejde o zajištění absolutního dobra. Že nemáte nikdy nekonečné množství produktů, které můžete přerozdělit. To znamená, ty politické konflikty se řeší tak, že by měla být jakási taková srovnováha mezi těmi negativními dopady, ale vždycky na tom někdo vydělá, když ne víc a někdo méně, když ne teď, tak perspektivně. Jo? Zná ten systém se nějak nastaví, pak už někdo z toho profituje tedy. Jinými slovy, nikdy nejde o absolutní dobro, ale jde o minimalizaci škod a nebo zajištění štěstí vždy pro limitovaný počet lidí. A teď je otázka, co je to minimalizace škod, jo? To znamená, že když Američané šli do Iráku, někteří možná věřili tomu, že tam ty jaderné zbraně jsou, anebo že tam je zlej diktátor, který vlastně poškozuje přirozený práva Iráčanů a proto je užitečný tam jít, protože tak nebo onak vlastně pak vznikne to velký dobro tedy, jo? Irák bude demokratickou zemí. A že tam je islám, a že tam jsou jaksi jiné souvislosti, to si ti lidi nemuseli připustit. S tím, že vlastně, já jsem o tom myslím taky jednou hovořil, údajně Spojené státy zkoumaly Irák porovnání s jinými arabskými režimama a konstatovali, že Irák má menší islámské tradice než jakýkoliv jiný stát, že když odstraní Sadama, takže tam nedojde k nějaký islamizaci tohoto regionu. Jo? S tím, že ovšem podcenili vliv šítů, tedy, které jsou napojené na Irán. I když mezi iráckými šíty jsou taky konflikty s Iránem, kde jsou jiní šíti. Tedy, jo? To je zase otázka mocenských zájmů, otázka zisku a nevím čeho ještě. Tedy, jo? Takže s tím, že zároveň tam je ten problém, jak velké skupině lidí vlastně to řešení politického konfliktu prospěje. Jestli většině, anebo menšině. A když menšině, jestli náhodou skutečně perspektivně to nebude ta většina. Jo? A každý to chce vidět, jak si v uvozovkách optimisticky, anebo tak, aby se to dalo prostě prodat. Zná, ví, že to nemusí nastat, no ale
protože on na tom vydělá, tak to prostě jak si těm masám nabídne, dneska si utáhněte opasky a pak už bude dobře tedy, jo? Tak dobře, za posledních třeba 30-40 let, jestli víte o nějakém vojenském konfliktu, který dospěl k něčemu pozitivnímu? Těch konfliktů byla celá řada. V podstatě konflikty, to je otázka zastabilizování. Tam je problém v jedné věci, to je to, co jsem zmínil, jo. Tam nejde nikdo o absolutní dobro. Kdyby ty konflikty nenastaly, je otázka, jak by se to vyvíjelo, jo. To je to, co jsem tady zase zmiňoval, když jde někdo do konfliktu, tak posuzuje rizika a náklady, jo. To znamená, porovnává reálnou situaci s možným vývojem, ale to je prognóza, jo, do které vstupují objem znalostí, který momentálně má, jeho zájmy, jeho historický povědomí, nevím co ještě, jo? Tak víme, jak to bylo předtím a víme, jak to bylo po válce. To znamená, předtím tam něco bylo, nějak to fungovalo, žili tam nějak lidé podle nějakých norem, o kterých se tady bavíme, a po válce se to změnilo k lepšímu. Tak jestli nějaký takový případ existuje? Já o žádném nevím. No tak lze hovořit o tom, že to je krátká doba zatím, jo? Tím se to dá omluvit. Z druhé strany vlastně jsou tady signály, že systém, ve kterém žijeme, začíná narážet na nějaké své hranice. Jo? Což si konzervativci nebo liberálové nemusí připustit. Pokud se prosadí automatizace, umělá inteligence, otázka je, jestli společnost tak, jak ji známe, může existovat tedy, jo? A může tak fungovat na těch pravidlech. Dobře, ale ta otázka, jenom se k ní vrátím, myslím si, že pro příklad je opravdu důležité říct, jestli teda existuje pozitivní výstup z nějakého vojenského konfliktu za posledních, jak jsem říkal, 30-40 let. Protože si myslím, že to je období, které my žijeme, dospíváme v něm, stárneme v něm a vnímáme ty situace jako někdy krajně nepříjemný. Mnohokrát jsme se i báli, že ty konflikty přerostou v něco obrovského, celosvětového. Teď na Ukrajině zase opět z toho pramení obava, že z toho může vzejít nakonec celosvětový jaderný konflikt. Proto se ptám, jestli z těch konfliktů jako takových, teď tam mám na mysli Ukrajinu, ale z těch, co už jsou ukončené. Na Balkáně se neválčí. No tak pokud já vím, tak to napětí... Je to latentní, ale neválčí se, jo? No tak je to studený konflikt, to neskončilo. No neskončilo, nedořešilo se to. No, řešit národnostní problémy v podmínkách, kdy máte limitovaný zdroje, je problém, jo? Irák, takže Jemen, někde jde o to zamrazit ty konflikty, jo? Aby neeskalovali dál než do určitého stupně. To je taky řešení, jo? Byť je to dočasné řešení. Já si pamatuju zásadní konflikt třeba, který měli Baskové se španělskou centrální vládou, pardon, tak tam to skončilo nakonec dohodou, že si budou daně řídit sami a tak dále, tak dále, a španělská centrální vláda bude mít pod kontrolou v podstatě jenom justici a zahraniční vztahy a podobné věci, jak by celonárodně, ale jinak budou mít maximální možnou autonomii. Když to samé chtěli Katalánci, tak jim šlápli na krk prostě, protože tam šlo o peníze, které vlastně ty Katalánci si spravovat sami nesmí, protože by to nedělali asi pravděpodobně dobře. No, nejde o to, že by to nedělali dobře, ale pokud jsem registroval, tak Katalánsko je z hlediska produkce na špici ve Španělsku. Jinými slovy, by se méně přerozdělovalo pro ty ostatní, jo? No, jasně. Ale nepřerostlo to ve vojenský konflikt, že v Baskicku to probíhalo teroristicky, jinak to ani probíhat nemohlo, občanská válka možná nemohla být, protože těch Basků za stolik není a španělská armáda je prostě velmi silná armáda. Irsko zase podobný problém, to znamená vojenský konflikt, ale to se bavíme o 100 letech zhruba. To znamená, že to pozitivní, co z toho vzešlo, je, že část Irska se osamostatnila a je autonomní, plně nezávislá na britské říši, britské republice, nebo co to tam vlastně mají. Konstituční monarchie. Nebo tak něco. Je to prostě pozitivní výstup, takže my se budeme bavit třeba o 50 nebo o 100 letech od konfliktu, že tam pak někde, možná někdy v budoucnu, když ten konflikt skončí, že se postupně situace natolik stabilizuje, že to třeba přinese i něco pozitivního. To je šílený. No, dějiny jsou bohužel takový, jo. Já si dějiny nevymyslel, jo. S tím, že pokud někdo použije násilí při řešení konfliktu, protože není schopen se dohodnout s tou druhou stranou,
tak to násilí by mělo být přiměřený a nemělo by vyprovokovat v budoucnu další konflikt. Jo? Ale to jsou všechno prognózy, to jsou všechno odhady. Jo? Takže Češi versus Němci, Poláci versus Rusové, Němci k tomu, a tak abyste, dále. A tak k tomu, dále. Abyste byl schopen ten konflikt deeskalovat, tak na to musí být zdroje, protože lidi většinou nepoužijí násilí, pokud se mají dobře. Jo? A pokud nikdo neohrožuje jejich blahobyt. Ale problém současnosti je, že ta hrozba blahobytu tady je. Jo? Ta polarizace vlastně v celém světě se prohlubuje mezi bohatýma a chudejma. Mezi bohatýma státama a chudejma státama. No, takže válka o zdroje. Válka o zdroje. A nebo o přerozdělení, rozdělování zdrojů, jo? Takže nebo o výhodnější ceny těch zdrojů, no. Takže nic pozitivního pro nás a možná něco pozitivního pro vítěze války. No, v zásadě vzhledem k tomu, že tedy dnes žijeme v době, kdy ty konflikty začínají skutečně eskalovat, tak existují tři pravidla, která by měla vést skutečně k tomu, že se prosadí to právní a etické řešení konfliktu, respektive, že konflikty nebudou ohrožovat stabilitu civilizace, stabilitu světa, a to je prevence konfliktu. To znamená, když někde vzniká nějaký konflikt a konflikt se vyvíjí, vzniká jako latentní, jsou tam určitý signály nespokojenosti, pak vzniká nedorozumění, že jo, a pak teprve čtvrtá nebo pátá fáze je, že to dospěje do fáze násilí. Potřeba to řešit předem, jo. Ale na to musí být, jednak to ti aktéři musí vnímat, to znamená, to je otázka správného definování příčin toho konfliktu, od toho tomu by měla sloužit věda, a pak na to musí mít zájem. Že za určité situace některé síly mohou mít zájem na vyeskalování konfliktu. Že bez toho vyeskalování oni by neprosadili svý další zájmy tedy, jo? No tak v tomhle směru je ukázková jediná demokracie na Blízkém východě, což je stát Izrael, který má velmi zajímavou argumentaci v případě touhy získat kontrolu nad dalšími územími s tím, že v podstatě tam zaútočí, a následně, když se ti Palestinci brání i tou formou teroru, útoku a všeho možného, tak Izraelci následně řeknou, my se jdeme bránit, a začnou bránit ta dobytá území, a to je vlastně takhle argumentačně nastavený a takhle mám pocit, že funguje celá západní civilizace. V podstatě to je model, který je aplikovaný už minimálně 150 let, no, ne lidí. Tak Thomas More, známá to postava z dob Jindřicha VIII. Kancler, že jo, který byl popraven, protože odmítl akceptovat odchod od katolické církve, tak napsal známou knihu Utopie, kde vlastně hovoří o utopících jako společnosti, která je založena na těch správných hodnotách a charakterizuje koloniální výboje jako oprávněné, protože přinášejí dobro těm ostatním. Tohle funguje, no. A kulturu a civilizaci a výdobytky civilizace. Výdobytky civilizace, no. Taky postkoloniální území v Africe dodnes platí Francii například za vybudované železnice a tak dále, no. Takže první věc je tedy prevence konfliktu, jo. Na tom, jak jsem se zmínil, musí být zájem. Druhá věc je pluralita řešení. To znamená, musí mít vyčleněný vlastně, nebo musím uvažovat o různých variantách řešení, jo. A skutečně to násilí musí být až poslední. Problém ovšem je, jak jsem se zmínil, že někdo na to může mít zájem. No a třetí je omezit roli násilí, pokud to jde tedy, jo? No to je v případě západní civilizace úsměvné. Myslíte si, že morálka, etika západní civilizace je následování hodná? No, ono je tam zase trochu rozdíl, jo? Když se podíváte na západní civilizace, to je otázka Evropy a Spojených států, nebo britských kolonií, že jo? To je otázka Britů, jo? V podstatě častěji za posledních 20-30 let násilím řešili konflikty Spojené státy. Evropa podle mého do toho nikdy tak významně razantně nešla. Jo? Vemte si, že Evropa, pokud si to pamatuju, i odmítala vlastně iráckou invazi. Tam byly i spory ohledně Libie tedy. Jo? Jinými slovy, evropská kultura je trochu jiná než americká kultura. Evropa zažila dvě světové války. A proto mimo jiný, že zažila dvě světové války a vlastně žije v blahobytu, tak vlastně Evropa spíš hledá pak diplomatické řešení, kdežto Spojené státy, obyvatelstvo nezažilo
válku s výjimkou občanské války, a to je nějakých 150 let, že jo, od té doby. Takže Spojené státy častěji používají násilí jako způsob, nebo sankce, nebo násilí jako způsob prosazování svých cílů, jo, svých zájmů. A nebo zájmů, hali si to do jaksi hávu demokracie tedy, jo. Myslím, že když se podíváte na, pokud si to pamatuju, na sankce vůči Rusku, tak ten tlak šel ze Spojených států na Evropu, aby akceptovali sankce vůči Rusku tedy, jo. Ono to mělo, kromě, řekněme, těch tradičních hodnot, vazba i na Rusko, že jo, kulturně a tak dále, tak to mělo ekonomickou dimenzi, že obchodní výměna Evropy s Ruskem byla vyšší než obchodní výměna Spojených států s Ruskem. Na případě sankcí na to Evropa logicky doplatí tedy, jo. Jako, nebo doplácí, ne doplatí, ale doplácí. S tím, že je zajímavé, že když Evropa nakonec akceptovala sankce a Trump chtěl ze sankční politiky odejít, tak Evropa v tom pokračovala tedy, jo. S tím, že dneska se v Evropě začínají ozvat i ve Spojených státech nakonec hlasy, že ty sankce nejsou efektivní tedy, jo, což se ukazuje jednoznačně. S tím, že Spojené státy na rozdíl od Evropy si vždycky prosadí určitý výjimky, pokud jim to prospěje, Evropa dogmaticky nebo evropské elity dogmaticky trvají na tom, jak to bylo nastavené a pokračují v tom tedy. Jo. Je otázka, jak dlouho tohle může trvat. Do vítězné jaderné války, jaderná válka nemůže být vítězná. Při nedostatku objektivních a ověřitelných informací je každý možnou obětí propagandy, informačních manipulací a dezinformací, obecně informační války. Jak lze násilí a války považovat za etické řešení konfliktů? Neměla by ruku v ruce s etikou kráčet pravda nebo alespoň snaha o ní? Otázka vlastně míří k mediokracii. Tak zásadní problém je, co je to pravda. Pravda je otázka hodnot, kterým věříte, a těmi hodnotami, tím schématem, to znamená, jaký ideologie jste stoupenec, a od toho se odvíjí, s jakým objemem faktu pracujete a jaký význam těm faktům přisuzujete. Znamená, z různých úhlů pohledu, to je otázka jedinců, sociálních skupin, pravdu je něco jiného. Takže to optimální řešení by mohlo spočívat pouze v tom, že se dá prostor, když ne všem, tak většině názorů, aby se ukázalo, kdo má více pravdy, s tím, že v řadě případů stejně nejste schopen říct, kdo jich ten moment má, protože až další vývoj ukáže, kdo se mýlil více a kdo se mýlil méně tedy, jo. S tím, že všichni žijeme v nějaké bublině. Teď je otázka, jestli si to připouštíme, že v ní žijeme, a když si to připouštíme, jestli usilujeme o získání dalších informací, které by tu bublinu nějakým způsobem rozšířily tedy, jo. Bohužel tady platí, myslím, že to řekl Sokrates, vím, že nic nevím, teprve člověk, když ví hodně, tak ví, že neví všechno tedy, jo. Když to, pokud člověk má limitované znalosti, tak může mít pocit, že prostě vlastně už nic jiného se nemůže dozvědět tedy, jo. No ale pravda by měla být encyklopedicky vyloženo něco jako, že výrok by měl mít blízko ke skutečnosti, měl by být obrazem té skutečnosti, ale v momentu, kdy nemáte dostatek informací, věcných informací, argumentů, které by byly prokazatelné a ověřitelné, tak jak chcete k té pravdě směřovat? Tak je Žižka hrdina nebo Labka historicky? Čeho je tam víc, jo? A byl humánější než křižáci, nebo byl stejný? Prostě ta doba byla jiná, jo? Jinými slovy, tam je otázka, jestli máte všechny dostupné informace, a pak je otázka, jaký význam těm informacím přisuzujete. A to je otázka úhlu pohledu, jo? Tam jeden úhel pohledu prostě není možný. Protože někdo trpí více, někdo trpí méně a někdo netrpí vůbec. To je pak měřítkem nebo kritériem toho, jak posuzujete ta fakta. No ale když to vztahneme na základní téma etiky a práva a řekněme i morálky, no tak tam by měl být všude sjednocující prvek. A ten sjednocující prvek ve vaší odpovědi nenalézám, tam nalézám naopak. Je tady pluralita, ale v té pluralitě musíme hledat styčný body, na čem se můžeme dohodnout. Jo? A na čem se můžeme dohodnout, že chceme přežít. Takže někdo může být velký zločinec, někdo menší, někdo úplně nejmenší, pak někdo nesmí být zločinec a pak jsou lidi, kteří jsou za to trestaní. No ne, tak jsou věci, které bychom měli odmítat tedy, jo? A ale to se děje? No,
Když se použije násilí, tak se to většinou zdůvodňuje tím, že se vlastně předchází ještě většímu násilí. To je to, co jsem tady zmiňoval, když někdo jde na menší zlo, tak to argumentuje tím, že se vlastně brání většímu zlu, jo? Tak u nás v našem právním systému, v českém právním systému, je standardní problém, který myslím, že někteří soudci řeší velmi šalamounsky. To znamená, že někdo brání svůj majetek tím, že tomu dotyčnému způsobí buď zranění, nebo dokonce smrt. A u nás je za to takový dotyčný nahlížen jako ten, kdo použil nepřiměřenou sílu. Jo? Že to je otázka výkladu. A je to otázka výkladu, ale normativně, když jste zmiňoval úplně na začátku Hammurabiho zákoník, tak krásce nemá, ruka pryč prostě. Dneska jste potrestán za to, že ten majetek, který se rozhodnete bránit, tak kde je ten etický normativ? To je otázka zkušeností té nebo jiné společnosti a to, jak se to nastaví. Prostě neexistuje něco, nad čem by se lidi museli nevyhnutelně shodnout. Že tam jsou ve hře různý zájmy. To znamená, že to je záměrně relativizovatelné? Aby byl prostor, manévrovací prostor pro zaujetí nejrůznějších postojů a výkladů, protože to pak umožňuje velmi pružně reagovat na nastalou situaci a pružně vládnout? To je spíš otázka pro právníky, otázka pružnosti zákonů. Může to být otázka buď vědomí nebo nevědomí nekorektní formulace prostě některých zákonů. A pak otázka výše sankcí, to je otázka toho, jak je ta společnost nastavená. To znamená, za něco je 10 let, za něco 15, za něco historicky byl trest smrti, něco je otázka finančního odškodnění. A pak, jak se to posuzuje v konkrétních případech, to je otázka tradice nebo jiné civilizace. Dobře, když budeme, řekněme, objektivně něco hodnotit, tak to bude vždycky velmi problematické, ale když to budeme hodnotit sami za sebe, s naší vlastní životní zkušeností, no, tak se zeptám v případě třeba našeho právního systému, našeho právního řádu, tak jak funguje v České republice posledních, řekněme, 30 let, tak je podle vás spravedlivý nebo není spravedlivý? Nebo by mohl být spravedlivý, nebo nemůže být spravedlivý. Jak se vlastně na ní mám koukat? Na ten právník? To je otázka pro právník. Já jsem politolog, jo, ale z hlediska vědy, ve vědě vždycky Thomas Kuhn, což je známý teoretik vědy, respektive revoluce ve vědě, konstatuje, že vždycky existuje nějaká shoda na nějakým paradigmatu takzvaným. Jo. A všichni se shodnou na vymezení pojmů, metod, teorií, které jsou funkční v rámci vědy. A pak se objevují anomálie. To znamená věci, které do toho nezapadají. To znamená, právní řád je nějak nastavený, posuzují se jednotlivé případy a pak jsou výjimky. Pokud těch výjimek ve vědě nebo tady je limitované množství, to znamená v zásadě ta dohoda, respektive to schéma, který se uplatňuje, je funkční, jo? Ale pokud těch anomálí začíná být moc až už ve vědě nebo v tom právním systému, to jasně ukazuje na to, že ten právní systém neplní tu regulační funkci a že ta věda nevysvětluje ty problémy tedy. Jo? A pak dochází k revoluci, k přehodnocení. To znamená, pokud tady bude více případů, tak je logicky, že je potřeba modifikovat právní řád, modifikovat zákony. Teď je otázka, jestli to děláte lépe nebo hůře. Jo? Že ty modifikace zase vstupují zámi těch, kteří to dělají. Dobře, a o tom, co se děje těch posledních 30 let, si teda vy osobně, bez toho, že jste vědec, myslíte co? Tak v 90. letech se zavřeli oči při privatizaci. Že? Od té doby si myslím, se s námi táhnou ty problémy, které tady jsou. Tak s tím se dá souhlasit. A když vezmu třeba aktuální téma, jako je například úvaha nebo úvahy politiků a některých právníků, že by se mělo zavést nějaká právní sankce na dezinformace například, kde se diskutuje o tom, co to je vlastně dezinformace a jak ji prokázat. Zmíním, že řada dezinformací, které jsou označené jako dezinformace, tak se pak ukázaly jako informace. Takže tam vznikaly rozpory a bude to takhle pořád. To znamená, jestli ten právní systém, tak jak jste mluvil o etice a řekněme pozitivním působení na společnost, takzvané sklidnění a znormalizování a stabilizování, tak jestli takovýto například uvahologický krok naší, řekněme, politické reprezentace ve spojení, ve spolupráci, možná i s ústavním soudem, možná s justicí obecně, možná s policií, s vyšetřujícími orgány, se státními zástupci, které
slovy Igora Kříže už na začátku konfliktu na Ukrajině vyjádřeno, že by to mělo být i trestáno a tak dál. Myslím teda stále dezinformace. Jak to mám já vnímat? Kde je tam nějaký normativ? Čeho se mám vlastně chytit? Kde mám ty mantinely, kde se já smím jako občan pohybovat, aniž by mi cokoliv hrozilo? A tak dále, a tak dále. Já se tak v tom nevyznám totiž. Zásadní problém je v tom, že věda nemá jednoznačný kritérium pravdivosti. Takže když někdo hovoří o tom, že něco je pravda, něco není pravda, tak vědec nedokáže jednoznačně říct v řadě případů, co je pravda, nebo co by mohla být pravda tedy. Blížíte se, vzdalujete se od pravdy. Tak, prostě. To je přibližování se k něčemu. S tím, že já jsem se tady zmínil o tom, že normy se chápou ideologicky. To znamená, konzervativci vědí, co je to ta pravda s velkým P a budou držet ty rámce, protože všechno ostatní narušuje stabilitu systému. Když to liberálové vlastně akceptují tu různorodost tedy, jo? S tím, že by tam nemělo dojít k poškození těch jiných tedy. Jo? S tím, že pak je otázka, jestli ten právní systém nastavují konzervativci nebo liberálové. S tím, že jak jsem se zmínil, konzervativci mohou některé věci přehodnotit. Vemte si, že Klaus se rozešel s ODS-kou. Jinými slovy, tam je alternativní výklad řady věcí. Mám pocit, že to se váže i na Klausův názor na Ukrajinu. A jak jsem se zmínil, tak liberálové jsou ochotní zavírat oči před některými jaksi věcmi, které nezapadají do toho schématu, s tím, že jste politicky nekorektní, když o tom hovoříte tedy, jo? S tím, že čas ukáže, kdo měl pravdu, a pak se to třeba začne přehodnocovat, pravděpodobný, pokud se udrží demokracie tedy, jo? To je podmínka. Dobře, a to, na co jsem se ptal, je vlastně vytvoření nástroje, který umožní justici trestat někoho za vyslovenou informaci, která bude tím dotyčným orgánem označena jako dezinformace, a takový dotyčný bude třeba označen jako nepřítel demokracie nebo cokoliv. To je takového. Konzervativní prosazování, konzervativní pojetí práva. Že vlastně z hlediska konzervatismu i etické normy by měly být právně regulované, protože člověk je nádoba hříchu a není schopen se rozebrat. Znamená, já musím vytyčit jasné limity toho, co může a co nemůže, protože jinak se rozloží systém. Ale to je konzervativní pojetí, které historicky jaksi vedlo spíš k tomu, k té destrukci společnosti, protože oni nevnímali řadu problémů. Proto se prosazuje liberalismus. No ale to by pak mohlo znamenat, že liberálové se stali konzervativci. To je takhle, když se podíváte na vývoj ideologií, tak němečtí konzervativci de facto podporovali Hitlera, protože to byla protiváha socialistům. Znamená, konzervativci se posunují ke krajní pravici a liberálové se posunují ke konzervativcům. Výborně. A když jste socialista, jak říkal Stalin, jdeš nalevo, vyjdeš napravo. Jo? Mussolini byl revoluční socialista, když skončil jako fašista. Znamená, tam dynamika je? Tak vám pěkně děkuji dneska. Není zač.